já přistupuji někam na prázdniny. K prázdninovému dobrodružství. Hurá! Já přece pojedu na prázdniny! Patří zábava s kamarády. Jen se píkni a máma tě přerazí. Nejen přichytání úhozů. Co to napadlo, když chcete mát pohledku? Já tě jednou prorazím. Co mi to bereš, kam si vznikáš? My tři a pes z pěti pes. V pondělí ve 14 hodin na CS Filmu.